velmi rád, že my nás přijali, protože opravdu je to jedna z těch tří rodin, které vlastně jsou mimo naši základní uměleckou školu. A abych pravdu řekla, tak vlastně o sobě víme jenom to, že jsme si jenom vyměnili nějaké maily, přihlášku, soutěžní video a vlastně dnes se vidíme poprvé. Takže jsem nezjišťovala pro vás žádné informace, ale myslím, že bude moc zajímá, když se vlastně představíme. Tak my jsme taková malá rodina. Naše děti se jmenují Emma, Matouš, to je ten větší kluk, Norbert, ten menší kluk a tam ten nejmenší je Kristián. Moje žena Mirka, já jsem Jakub. Máme rádi muziku, tvoříme čas od času. Mám? Taky chci něco říct, asi. Asi, že bych neměl mluvit. Přesně tak. Ty písně, které nám zahrajeme, jsou autorské, to znamená, že jsme si je tak nějak složili. A těšíme se, když můžeme spolu hrát, i když někdy to trošku skřípe. A nechce se nám, a když se nám doma chce, tak se z toho hrozně těšíme. Takže. Zatím takhle a možná před další písničku řekneme víc. Slyšíš je, naše srdce.